Tak dobrý večer. Jménem občanského sdružení Plac, které se věnuje kultivaci veřejného prostoru města a krajiny, vás vítáme na 15. večeru z cyklu Tištěná architektura, který se věnuje knihám a textům architektů, o architektech a o architektuře. Když jsme se do tohoto cyklu pouštěli, tak jsme si říkali, že je potřeba mluvit o architektuře, a to nejen proto, že nezanedbatelná část toho sdružení jsme architekti, ale také proto, že prostě architektura nás všechny zásadně celodenně ovlivňuje. A jelikož máme jako architekti sklony mluvit o architektuře jenom o těch barácích, tak je občas dobrý mluvit taky o tom, co se mezi těma domama děje, jak žije město, jaké kultury se v něm pohybují. A zároveň pro ten obor jako takový je určitě dobrý, když o něm nemluví jenom architekti, ale když o jeho důležitosti nebo zajímavosti mluví i ostatní obory. A přesně proto tu máme dnešního hosta, Vladimíra 518, legenda českého hip-hopu, který tu je ale v jiné roli dnes, v roli editora a fanouška architektury. My jsme se dohodli, že večer bude mít tři části. Bude to taková komprimovaná kolekce toho, čemu se Vladimír v rámci editorské činnosti a toho architektonického fanouškovství věnuje. První část se bude věnovat, anebo já nevím, v jakém pořadí to bude, ale každopádně jedna část se bude věnovat knize Kmeny, nebo knihám Kmeny, které mapují městské subkultury. To bude teda právě o tom životě městským mezi těma domama. Další se budeme věnovat knize Město médium, která mapuje světelnou kulturu ve městech, a třetí bude o vztahu k architektuře, tedy o tom fanouškovstvím. A já tedy předávám slovo a plac je tvůj. Díky. Takže já vás tady vítám, jsem rád, že můžu sám být ve Vladimírově knihkupectví, je to docela příjemný pocit si tady jako obsadit na chvíli svý knihkupectví. A samozřejmě s drzostí mi je vlastní, jsem to trošku předělal, ten sled událostí, který nás čeká, tak se omlouvám a doufám, že i tak vás to bude bavit. Samozřejmě se budeme bavit o knihách, o kmenech, o město médium, ale právě při přípravě té přednášky, kterou jsem musel zmutovat z jiných mých přednášek do jednoho tvaru, mi došlo, že bych se ani jedný z těch věcí nemohl věnovat tak, jak jsem zvyklý, aspoň částečně v uvozovkách do hloubky. A došlo mi, že vlastně mnohem zajímavější je možná kontext, proč vůbec ty knihy vznikají. A nejsou to jediný knihy, které jsme vydali, které tady byly zmíněny, které se týkají vztahu člověka a města. Takže nechme to takový improvizaci, mám připravený průlet věcma, který mě zajímají, nebo který mě nadchly, nebo s kterýma jsem se dostal díky té vydavatelské činnosti labelu Big Boss do styku. A první část bych rád zasvětil mýmu osobnímu kontextu toho, jak jsem se vůbec dostal do nějakého jako opravdu výrazného vztahu k městu, z čehož následně postupně teprve vedly odbočky k nějaký lásce k architektuře, vůbec k tomu urbánnímu způsobu života, ke studování toho, proč vůbec vznikají mimovolně nějaký skupiny lidí, kteří se sdružují, aniž by je k tomu někdo vyzýval, že to vlastně jsou takový chemický procesy v tom městě, který se dějou v uvozovkách sami o sobě. Takže ten můj kontext je graffiti. A graffiti je něco, co lidi, kteří dělají architekturu, a jestli se tady bavíme dneska vlastně o architektuře, tak graffiti je něco, co na první pohled je v přímé opozici vůči té architektuře, vůči těm domům. Tváří se to jako něco, co je připravený ty domy jako opravdu ničit a demolovat a to město vůbec jako znepříjemňovat život v něm. Samozřejmě běžný názor je, že takový ty hezký jako barevný graffiti jsou přece docela fajn na nějakých povolených místech, a takový ty kliky háky, že to je hrůza, že jo. A já jsem vám dneska chtěl aspoň rámcově a v rychlosti trošku vysvětlit, že tenhle pohled je vlastně strašně zjednodušený, že ve skutečnosti to tak vlastně vůbec není, a že pokud chcete přijít trošku blíž k té problematice
právě jednoho z těch velmi silných urbánních kmenů, což jsou ty graffiti writeri. Jestli k tomu chcete přijít trošku víc na kloub, tak jsem udělal jenom takový jednoduchý průlet toho, jak se vůbec graffiti objevilo. A tady ten obrázek musím říct, že upřímně miluju, je to pro mě jeden z velkých životních objevů. Kyselák je vlastně opravdu jeden z prvních graffiti writerů v historii lidstva. V podstatě by se dalo říct, samozřejmě to graffiti je možný vystopovat vůbec do momentu, kdy lidi vzali něco do ruky a začali škrabat do zdi nebo někde nechává nějaký vzkazy. Jo. Ale ten Kyselák je prostě relativně známá v podstatě popkulturní postava období Rakouska-Uherska. Byl to člověk, který byl fanatický turista a tam se i odvíjí vlastně ten příběh toho, proč ty lidi vlastně začnou nechávat někde nějaký vzkazy. A Kyseláka si všimli prostě nějaký vídeňský noviny a udělali o něm velký článek, čili ho spopularizovali. A ty lidi si těch jeho podpisů Kyselák prostě začali vnímat. Tady to je samozřejmě ilustrace, že jo? Ale je zajímavý, že to je prostě jeden z těch opravdu prapůvodních archetypů toho, proč to graffiti vůbec vzniklo. Stejně tak, jeden z mých velkých životních úkolů bude vyvracet fakt, který jsem se sám snažil dokonce dlouhý roky šířit. A to je to, že první skutečný graffiti writer na světě je taky 183 z New Yorku. A až později vyšlo vlastně na světlo důležitá informace, že vlastně 4 roky před ním už psal své jméno sprejem po zdech ve Filadelfii člověk, který psal Cornbread. Je to tenhle chlápek, tohle je rok 1967, čili období, kdy víte, jak to vypadalo přibližně tady a tam už někdo vlastně dostal ten nápad, že by se mohl vlastně podepisovat sprejem a začít šířit nějakou jako značku po městě. Samozřejmě to bylo spojené taky s tím vynálezem, s tou technologií, že vůbec začaly být dostupný nějaký spreje, že jo, veškerý ty v uvozovkách inovátorský umělecký přístupy většinou často reagují jenom na nějakou technologickou změnu, že vlastně kreativní lidi, ač primitivní nebo sofistikovaný, to je úplně jedno, většinou reagují na ty technologické možnosti té doby a to, že se začaly masově prodávat vlastně barvy ve spreji, znamenalo jako vznik graffiti ve finále. Ta společnost vždycky funguje jako celek, že na jedné straně přichází technologie od nějakých lidí, kteří s kulturou nemá nic společného, ale ten druhý proud někde úplně na druhé straně spektra to okamžitě zpracovává a něco s tím začne dělat. Stejně tak před taky 183 ještě v New Yorku byl Giulio 204. Tady to je slavný článek o Takim, který vlastně spopularizoval graffiti a díky němu to vlastně všechno začalo. V New York Times, protože oni se ho všimli, taky byl poslíček, který jezdil po New Yorku, čili stejně jako Kyselák vlastně byl neustále v pohybu a měl tendenci se začít podepisovat. Čili to město se začalo pokrývat tou jeho značkou a začali na něj navazovat další mladí lidi. Všimněte si typologie těch jmén, jo, že tam je ten Čes 159 a i C 137 nebo 4, nevím. Ale stejně tak i to moje jméno, teď je možný udělat nějakou malou odbočku, reaguje tady na ten prapůvod vlastně toho graffiti. Jo, že mě se na tom vždycky líbilo to, že si za prvý ponesu celý život to stigma těch mých začátků, což je to graffiti, že vlastně jsem si to tohle jméno zvolil ve chvíli, kdy jsem opouštěl tu subkulturu, tak jsem si řekl, že si to vlastně vypálím takovej cejch toho, jako kde jsem začínal a co mě vlastně nějakým způsobem jako utvářelo a nastartovalo. Tady taky mluví o tom, jak vlastně byl ovlivněný tím Julian 204. Teď jenom taková jako krátká ukázka toho, co je možný, protože musíme vlastně být krátký a rychlý, tak kdyby někdo z vás měl zájem o to se dozvědět něco o tom opravdu jako prapůvodu, o tom super primitivním graffiti, který vzniklo v 70. letech, hlavně v té Filadelfii anebo v tom New Yorku, tak doporučuji knihu Graffiti Kings nebo Early New York Subway Graffiti, to je vlastně jenom 73 až 75, čili uzoučký období, kdy, a teď právě zase se vracím k tomu, co jsem říkal na začátku, že není možný
polopaticky a prvoplánově rozdělovat grafity na to hezký, barevný a na ty hnusný tagy. Jo. To je něco, co drží dohromady a vlastně ten tag je naprostý základ toho grafity. A tady vlastně díky tomu, když si člověk nastuduje ten vývoj toho grafity, tak mu to celý velmi jednoduše dojde, protože taky vlastně psal jenom fixičkou to jméno. Pak přišla druhá generace, která to všechno popisou tyhle knihy, který vlastně začaly ty písmena dělat jenom o trošku tlustší, pak někoho napadlo, že by to mohl obtáhnout, pak někoho napadlo, že by k tomu mohl přidat prostor, šipku, background, fill-in a už se to prostě z toho začalo dít, vlastně ta barevná věc. Bylo to silně inspirovaný komiksem té doby, čili je tam možný vystupovat prostě naprosto základní výtvarníky komiksový té doby, jako byl Jack Kirby, ten naprosto radikálně vlastně ovlivnil to, jak vypadá grafity a co se do dneška neustále vlastně dokola napodobuje nějaký období a stejně tak to ovlivnila vlastně popkultura a reklama, čili ty velký nápisy v té době, billboardy, všechno ovlivňovalo tady ty vlastně malý nevzdělaný kluky z ulice, který úplně jako jednoduše jenom opakovali věci, ale začalo se jim pod rukama dít něco strašně zajímavého, aniž by si to uvědomovali. To vlastně vidět, to jsou opravdu malí teenageři, který začali vyvíjet něco, co vlastně se začalo šířit jako virus po celé planetě. A ten moment toho šíření mě třeba naprosto fascinuje a znova se vracím k tomu tématu město, architektura, urbán, ulice a to, co se děje na té ulici, teda, tak to jsou právě ty viry, které mi přijdou neuvěřitelně zajímavý. Tady to je třeba jeden z velmi legendárních writerů Blade, který vlastně dělá celý život tak strašně hnusně a zvláštně vypadající věci, až se stalo naprosto kultovním, protože je všechno úplně jako za rohem a nepochopitelný. Zatímco jako kontrast k tomu jiný král New Yorku, tady to je takzvaný Vulkár, čili prostě celý vůz, z roku 1980 a to je Dondi. To je prostě jeden z těch jako opravdu zásadních lidí, kteří to posunuli do toho estetičtějšího a stylovějšího právě levelu. Tady to už je období, kdy v tom New Yorku jako začalo to zlatý období, kdy oni se právě z toho primitivního dostali do něčeho hodně sofistikovaného, hodně zajímavého, že to písmo začalo být vlastně totálně pod kontrolou pro ty lidi. A začaly se ty jednotlivé skupiny lidí nebo jednotlivců vlastně předháně v tom, kdo to písmo líp natvaruje, že jo, nějakým způsobem. Je to nějaký tanec s písmem. V tom to připomíná taky tu architekturu mimo jiné, že vlastně setkání pro graffiti writera setkání s takovouhle věcí, jako je takovýhle jedoucí vagón, je jako když prostě architekt z ničeho nic někde potká nějaký výrazný dům, který dobře reaguje na ten prostor, má dobrou hmotu, má nějaký moderní výraz, třeba nějaký zajímavý, jsou tam nějaký vtipy samozřejmě jako formální nebo technologický. A to samé vlastně probíhá jako v mozku toho graffiti writera, který potká to dílo toho vlastně konkurenčního writera, protože tam je zašifrovaných spousty a spousty věcí v tom, jakým způsobem je to na sebe napojený, jakým způsobem je udělaný ten takzvaný fill-in, to, že tam jsou nějaký charaktery, jak je udělaný background, jak je to rozvržený a tak dále. Tam je prostě spousta věcí, které ty jednotliví lidi jsou schopní si navzájem číst a posuzovat. A díky tomu vlastně je ta soutěživost podobně jako v jakýkoliv jiný scéně, ale samozřejmě. Tohle je Lee, jiný hodně důležitý člověk a Scene, který je neuvěřitelná legenda vlastně dodnes. Zephyr vlastně tady zase jenom, co jsem říkal na začátku, že není možný prostě nějakým srandovním způsobem vyřadit tagy z graffiti a říct, to je to špatný graffiti a ty barevný, to je to dobrý. Jo. To je prostě naivita, která vlastně je zbytečná. Já samozřejmě chápu, co lidi štve na tagách, o tom je zbytečný se tady vůbec začít rozvádět a bavit se o tom. Ta reakce té společnosti je úplně logická, že prostě nechtějí mít počmáraný domy, že jo, protože je nezajímají ty tagy, ale ten sofistikovaný tag je stejně těžký jako tisíce barevná věc, jo. To prostě je taky disciplína na celý život. Tady to je T-Kid, taky velmi, velmi zajímavý styler, takzvaný prostě člověk, který dokonale tvaroval písmo, Dero, T-Kid, Two Horny, Dream and Boost, taky prostě styly, který přetrvávají do dneška, přestože to je 30 let starý, tak do dneška to vlastně lidi napodobujou a snaží se zachytit ten prchavý moment toho, co prožil ten New York v těch 80. letech. Tohle se prostě
s neuvěřitelnou jako pracností napodobuje po celém světě. A přestože ty lidi k tomu přidávají nějaký svý jako nový finesy a nějaký nový momenty, tak tohle je ten zlatý fond, ke kterému se neustále všechny ty scény vracejí a snaží se prožít ten moment toho New Yorku. Jo. A to je právě ten zajímavý moment, o kterém jsem chtěl mluvit i já. A to je to, že vlastně ten New York dokázal, ta úzká scéna, která zároveň jako byla na svou dobu neuvěřitelně velká, ale vlastně je to jedno město, jsou to jenom nějaký skupiny lidí, tak jim se podařilo vlastně explodovat s nějakou kulturou, s nějakým tím svým virem do celého světa. A jak to udělali, že jo? V té době to udělali pomocí tří filmů. Jeden z nich je Beat Street, což je v pomyslném žebříčku kvality těch filmů, dejme tomu číslo 2. Kecám číslo 3, Wild Style, je pro mě, a myslím, že i ve světě tak vnímaný, číslo 2, protože Beat Street je něco jako, že si někdo prostě hraje na to, že dělá graffiti, nebo hraje na to, že dělá breakdance. Wild Style je zajímavý v tom, že tam hrajou skuteční postavy z té scény, jsou tam prostě legendární writeri, breakeri, Fab Five Freddy, a tak dále, vystupují tam skuteční postavy, ale hrajou nějaký příběh, který je jako nastylizovaný takovým jako prapodivným způsobem, ale je možný tam vidět už ty naprosto skvělý reálie těch opravdových lidí. A co je opravdu jako přelomový dílo, a to doporučuji vám všem se na to podívat z jakýhokoliv hlediska, z čistě antropologického jenom, to je Style Wars dokument. Je to dokument, kde si nikdo na nic nehraje, je to prostě jenom záznam toho, co tam se dělo. A co tam se dělo, je prostě neuvěřitelný z mnoha pohledů. A jenom znova opakuju, uvědomuji si, že ta věc, že té věci se podařilo vlastně obsáhnout celou planetu. Relativně hodně velký scény mladých kluků se vlastně snaží fanaticky dosáhnout nějaký té atmosféry, té chemie, která byla v těch 80. v tom New Yorku. A o tom jsou Style Wars a je to skvělý a krásný dokument. A teď jde o to, že vlastně New York teda zažívá to zlatý období, natáčí tyhle filmy, protože se z toho vlastně začíná stávat popkultura. Samozřejmě trh na to reaguje, graffiti writeri se dostávají do galerií úplně jako marným způsobem, vlastně je to bublina, která velmi rychle praská. Je tady jenom několik zdařilých příkladů, kdy se z ulice někomu podařilo dostat do sofistikovaný umělecký úrovně, ale ty lidi vlastně tady s tím opravdovým graffiti nikdy nic neměli společného. To je například Keith Haring nebo Basquiat, že jo? To jsou všechno lidi, kteří přišli z ulice, ale s touhle graffiti scénou vlastně neměli nikdy nic společného. A tyhle lidi z téhle graffiti scény vlastně nesnesou to srovnání toho uměleckého světa, protože v tu chvíli, kdy si ta primitivní věc začne hrát na umění sofistikovaný, tak najednou se zjistí, že to nejde, jo? Že to kouzlo té věci je naopak ta primitivnost na té ulici, že tam je možný docílit neskutečně jako zajímavých poloh, ale ta galerie prostě tomu nesvědčí a ty lidi to většinou neustojí a nezvládnou, prostě nejsou vzdělaný, nemají ten kunsthistorický kontext, který je k tomu nutný, aby bylo možný reagovat a začlenit se do té komunikace, té umělecké scény. Ale vlastně ten moment, jak se graffiti dostává do Evropy, jak vlastně ta vlna sem jede z té Ameriky pomocí těch médií, jako jsou filmy, je strašně zajímavá. Tady to je rok 1984 a berlínská zeď. Takže beton, takže architektura, takže opět prostě ten labirint toho města, který nějaký zmatený, malý německý kluci začínají pokreslovat nějakým stylem, nějakou estetikou, která je tam do té doby naprosto cizí. A já jsem viděl rozhovor s jedním z těch zásadních jako prastarých writerů berlínských, a ten vysvětloval, že jeden večer na RTL šel film Wild Style a že druhý den, když jeli do školy, tak najednou viděl někoho, jak píše prostě nějaký tag někde, jo? A že on už taky měl tu fixu připravenou. Takže vlastně ten jeden večer německý prostě zažeh prostě novou generaci lidí, která začala vlastně napodobovat něco z Ameriky. A teď je strašně vtipný na tom to, že vlastně člověk začne napodobovat nějaký obrázek, nějaký tvar písmene, ale mezi řádky se mu začne dostávat pod kůži celý ten lifestyle a to poznání, který on absolutně nemohl tušit, že přijde. Že jo? To jsem sám zažil na sobě, když jsem začal něco napodobovat, ale najednou se člověku začnou dít určitý věci, začne se scházet s určitýma lidmi, začne se pohybovat na určitých místech a zjistí, že pak když přijede třeba do Buenos Aires a setká se s těma writerama tam,
že jsou naprosto stejný ty lidi, že vlastně to graffiti toho člověka donutí se vlastně vyformovat úplně typické jako graffiti writer a všichni ty lidi po celý planetě jsou si neuvěřitelně podobní, samozřejmě jako architekti nebo kytaristi nebo policajti, že jo, to prostě ta typologie toho člověka ho tam prostě zavede a na věcech jako je graffiti nebo punk, a teď vlastně já furt předjímám to, kam se dostaneme samozřejmě, znamená, že vlastně mezi řádky těch kultur, těch subkultur jsou zaznamenané strašně důležité věci, které člověk v tom balíčku ani neočekává vlastně a dostane je až později, aniž by to prostě předvídal. Čili tady to je furt berlínská zeď, rok 1984, což je opravdu jako pravěk, protože třeba graffiti do Čech se začalo dostávat až 93. A tady to je prostě prapůvod jako evropského graffiti. Nebudu vás tím příliš jako unavovat. A ještě jenom na závěr té části o graffiti bych jenom rád, abyste pochopili, jakým způsobem vlastně zapouští i v Evropě to naivní, nevzdělaný graffiti kořeny a stává se z něj něco, co už je velmi kontrolovaný a velmi jako nějakým, samozřejmě z toho hlediska té subkultury sofistikovaný. Tady to je příběh člověka, který se jmenuje Chinz, jeden z těch jako opravdu zásadních evropských old school graffiti writerů. A tady je možný prostě vidět od toho naprosto dětskýho, naivního, úplně nezvládnutého tvarování těch písmen, jak se postupně do toho začíná vkrádat nějaká jako kontrola. A zároveň je strašně zajímavý, že to období toho prapůvodního prvního evropského graffiti vypadá ve všech těch městech podobně, jo? Že prostě je velmi těžký rozeznat londýnský, pařížský, amsterdamský, berlínský graffiti od sebe, protože ty věci jsou si prostě neuvěřitelně podobné. A dostalo se to sem v nějakým jako zajímavým tvaru, který třeba pro mě osobně je zase nějaká jako vlastně ta archa, ten svatý grál toho graffiti, který neustále v tom hledám. A zajímá mě prostě tady ta stará atmosféra, která je vlastně blbá a krásná zároveň, jo. Že člověk jako nějaký prapodivnej honící pes neustále hledá nějakou atmosféru, která byla na začátku. A tady to je třeba už ten jako opravdu hodně zajímavý Chinz pro mě, který přestože bych to mohl tisíckrát nastylovat jinak a mohl bych se tvářit, jak jsem progresivní umělec, tak mě něco nutí to vlastně se furt vracet tady do toho základu, kdy ty lidi to už někam jako dovedli a ten moment, kdy to poprvé dokázali jako povzníst někam, je pro mě osobně nejkrásnější. Samozřejmě patří k tomu, že ty lidi začali cestovat. Tady to je Amsterdam, kdy bylo prostě možný tam velmi jednoduše malovat v těch jardech, takže ty vlaky byly všechny pomalovaný. A celý ten příběh pro mě dnes skončí tím, že ten Chinz z té Evropy, který už je jako hotovej vlastně chlápek, hotovej writer, který už to má tu věc pod kontrolou, se vrací do New Yorku, čili celá ta smyčka se najednou jako uzavírá. Toho procesu, kdy přes ten Berlín a Mnichov a tak dál, to lezlo do té německé kultury, ty lidi se to učili a pak jako už dospělejší chlapi se tam vrátili a vlastně tu vlnu přivezli nazpátek. A mezi tím ten New York třeba skoro umřel, nebo ne umřel, ale prostě ten boom opadnul a celá ta sofistikovanost toho šla tak trochu pryč. A ten Chinz se tam vlastně vrací 20 let poté a ta scéna je úplně jiná. Takže znova jsem chtěl jenom demonstrovat na tom příběhu to, že ta volná kultura, a myslím si, že i ta velká kultura, nebo v uvozovkách velká, ale ta volná kultura ještě víc, je vlastně nějakým způsobem nekontrolovatelná, nekontrolovaná a že se děje sama nějakým způsobem. Myšleno skutečně jako nějakou jako organickou cestou. Prostě se to šíří různě těma systémama a každý z nás v tom hraje nějakou mikroroli a není schopný vlastně vůbec sledovat, co se děje s tím celkem nebo to ovlivňovat. Takhle myšleno, není možné to pořádně ovlivňovat. Všechny nás to jako někam vleče. Teď se dostávám k těm konkrétním knihám. Tady ten úvod jsem chtěl udělat hlavně proto, aby bylo zřejmé, jak třeba já osobně nahlížím na ty subkultury, co mě na tom zajímá, že to je vlastně tenhle přístup sledovat to dění tak trochu jako zvenku i zevnitř zároveň. Jo. Prožívat to, rozumět tomu,
vyzkoušet si to, něco víc, něco míň, ale jako dotknout se toho, čili vidět to zevnitř, ale zároveň se na to furt koukat, jako, nebo snažit se na to koukat zvenku. První knížka, kterou jsme vydali, kterou jsem bohužel zrovna doma nenašel, než jsem sem jel, je vlastně Graffiti Sketchbook a je to znova vlastně o tom městě. Je to 2666 Pražská Odyssea a ono to vyšlo v roce 2006, proto ten for s tím pekelným číslem, že jo? Protože ten sketchbook je vlastně taková jako skica toho, jak by to mohlo vypadat, kdyby jsme se úplně zbláznili a ta společnost přestala jako tlačit proti, jo? Že by vlastně jsme dostali jako volné ruce prostě a nikdo by tomu nestál v cestě. Protože já si naopak myslím, že je skvělý, že vlastně mezi těma věcma jsou nějaký tlaky, kdy někdo tlačí jako směrem všechno pomalujeme a někdo říká, ne, pomalujete jenom něco prostě, jo. A pokud budete moc šílet, tak vás prostě zavřem. A on je to vlastně nějakým způsobem v pořádku, protože to jsou přesně ty chemické balance v tom, že je zajímavý, že vlastně ta liberální společnost má tendenci jako to tak trochu tolerovat. Jako, že kdyby někdo chtěl, tak prostě zasáhne takovým způsobem, že tady během 5 let nebude jediný grafity. Že jo? Kdyby ten systém chtěl... Já to asi teď jako v rychlosti nějak nevymyslím. No. Soumou. Jo, dobrý. Čili já sám na vlastní kůži jsem vlastně pocítil, jak ta společnost je vlastně skvěle tolerantní, jo? Že byly momenty, kdy jsem chodil na výslechy, nebo jsem byl někde chycený, nebo jsem měl podmínku, nebo jsem měl veřejně prospěšný práce, nebo těch problémů bylo samozřejmě miliardy, ale zároveň mě fascinovalo, že vlastně nikdy nikdo nepřišel a řekl, hele, tak ještě jednou a fakt půjdeš na 10 let sedět. Jako vlastně se toleruje, že ta mladá generace vždycky samozřejmě revoltuje proti tý starší, tím prověřuje ty jako pravidla, tradice, že jo. A později, což někdo tomu může vyčítat, že se z těch hippíků a z těch punkáčů a z těch graffiti writerů stávají ty majitelé firem. Ale já si myslím, že to je naprosto v pořádku, že člověk se musí prověřit pravidla otců, aby mohl přistoupit na to, co považuje za fungující a co považuje za fungující, tak vlastně odvrhne. Takže tady to je vlastně sketchbook o tom, jak by to dopadlo, kdyby se to úplně zvrhlo. Jo? Že jsme vlastně jenom vybírali vlastně jenom skici od celé scény graffiti pražský a vrstvili jsme to na ty domy. Je to vlastně jenom taková jako stylová kniha o písmenech a zároveň o tom šílenství. A já jsem si to chtěl jenom zvizualizovat, abych viděl, co by se stalo, jo? Kdyby se to přestalo mít a kdyby vlastně nás přestalo nějakým způsobem omezovat, co by se s tím stalo. Jako a musím říct, že mě to nějakým způsobem i vyděsilo. Když jsem si to celý prolistoval, tu knihu, tak jsem si říkal, tak tohle vlastně bylo hrozivý asi pro nás, pro všechny. Přestože jsem o tom jako opravdu 10 let fanaticky sněl, usínal jsem s představou toho, že to takhle musí vypadat, že prostě tomu obětuju celý svůj život, aby to tak vypadalo. Takže je přesně zajímavá ta jako teenagerská zapálenost a zvrhlost versus vnímání nějaký reality a snahy toho, aby se ten systém úplně nezhroutil. Že? Další kniha, kterou už teda tady mám, je takhle na ukázku, je kniha Cap, což je takový duo Vítek Svoboda a Alexej Kliukov, architekt vlastně s umělcem, výtvarníkem dohromady. A je taky zajímavý, že oni vzešli vlastně z graffiti scény a rozhodli se, že odhodí právě tu sofistikovanost a tu stylovost a vrhli se na to, že začali dělat ultra naivní graffiti, který působí jako dětsky nějakým způsobem. Tady to je zrovna ještě věc, která jako se tváří jako hodně, hodně propracovaně, by se dalo říct. A bylo strašně zajímavé sledovat tu reakci té scény, která právě je zároveň výtvarně dost nevzdělaná. Jo? Tam je taky nutné jako si uvědomit, že ty lidi jsou z ulice a že málo kdo se zajímá třeba o nějaký širší kontext umění. A ta scéna je na začátku, kdy se vlastně z těch stylových writerů staly ty chlápci, co kreslejí prostě péra někde úplně srandovní, jak 10letý děti a všechno jako úplně jako ošklivý i z hlediska toho normálního graffiti writera.
tak bylo strašně zajímavý sledovat, jak ta scéna je úplně vytlačovala, bojovala s nima, nechtěla je, posmívala se jim. A já jsem v té době jim vydal tady tu knihu, nebo spolu vydali jsme si ji spolu s nima. A myslím si, že to i trošku jim pomohlo, že ta scéna je tak trochu jako už nechala bejt, že se to posvětilo, ale opět zase nějaký strašně zajímavý proces chemický v rámci té scény. Kniha, která vyšla nedávno a vlastně na to město a na to graffiti strašně vtipně a volně navazuje, je kniha Jana Hořčíka Metro Wagon Mesh, což je nadšenecký projekt, neuvěřitelně hezky zpracovaný. Musím říct, že když mi to poprvé přines, tak jsem byl úplně dojatej z toho, jak krásně je ta kniha udělaná. Je to vlastně vektorová orgie, vektorový grafik, jo. Je to celý udělaný v ilustrátoru v křivkách a příběh té knihy je takovej, že vlastně Metro Wagon Mesh je podnik, který vyráběl vlastně ruský vagóny, který se distribuovaly do celé východní Evropy a Ruska nebo do Sovětského svazu jako vlastně dominantní technologie, čili stejně jako my v Praze máme tohle metro, tak v dalších a dalších městech po celé východní Evropě a Rusku ty vagóny do dneška jezdí. Akorát je zajímavý, že právě ty jednotlivé dopravní podniky a ty jednotlivé scény si je začaly vlastně nějak jako upravovat, čili začaly vznikat zajímavé mutace. Jo. A vlastně Hořčík udělal to, že vlastně veškeré ty jednotlivé mutace si vyzjistil podle nějakých fotek a telefonátů a mailů s těma lidma, a udělal o tom knihu, jak vlastně ty vagóny mutujou po té východní Evropě. Čili je to velmi jako jemná, decentní věc vlastně, buď pro magory, nebo pro vláčkaře, nebo pro lidi, kteří milují vektorovou grafiku. Jo. Tam prostě ta scéna, která by to mohla vnímat, je vlastně hrozně jako omezená. A většinou, když to někomu ukazuje, tak jako to je zajímavý. Nebo jako, ta reakce je jako vždycky hrozně zvláštní na tu knihu, ale Já jsem šťastný, že vyšla, přestože na ní asi proděláme neskuteční peníze, tak jsem rád, že je. Tady se omlouvám za to, že jsem vzal nějaký low-res v obrázky, no. Takže tam toho moc není vidět. Tady jenom on k tomu udělali krásný grafy a tady je přesně zase vidět to, jak se šíří ten jejich design toho vagónu a ten vagón a ta technologie. Podobně jako to graffiti z toho New Yorku, že jo? Jsou to furt ty systémy, to ovlivňování a distribuování těch myšlenek, jako. Takže ono to na sebe nějakým způsobem všechno moc hezky navazuje a metro jako takový je samozřejmě pro město a pro graffiti a pro architekturu a pro jakýkoliv systém je obrovský téma. Je to krásná disciplína, metro je prostě fascinující věc. Já už jsem měl rozdělaný různý další jiný projekty, které se týkaly metra, bohužel. A naprosto neuvěřitelně je hrozně těžký proto sehnat nějakou podporu třeba v dopravním podniku nebo i na městě Praze, přestože je to vlastně spící kráska to a spící jako studnice nějakých informací, protože to pražské metro je neuvěřitelně zajímavý příběh, jak z hlediska mocenského tlaku na to, jak má vypadat dopravní systém, tak boj nějakých technologií, protože to metro se začalo stavit jako nějaká vlastně podpovrchová varianta, taková jako tramvaj zakopaná v podstatě, pak do toho právě vstoupilo to Rusko, navezlo se ten metro wagon mesh, všechno se to změnilo, začaly se z toho dělat ty paláce, které byly ovlivněny tím ruským designem a tou ruskou architekturou, ale všechny ty příběhy v pozadí, a který postupně zjišťují od těch lidí, kteří si to ještě pamatují, že třeba existuje alternativní návrh na linii C, na trasu C, od nejzajímavějších architektů té doby, že vlastně oni předvedli, že by oni taky rádi do toho vnesli nějakou svoji českou řeč, která není závislá na tom Rusku, a domluvili se vlastně Sial, Machoninovi, Prager a několik dalších ateliérů, že udělali vlastně alternativní návrh metra C a Masák ze Sialu mi vyprávěl naprosto hrozivou historiku, jak teda s tím triumfálně přicházejí k prezidentovi, se tam nechali domluvit nějakou audienci a v průběhu té prezentace prezident usnul, že jo. Takže jim došlo, že prostě se nic stavit nebude a bohužel jsou ty návrhy ztracený, ale věřím tomu, že prostě jednoho dne někde vyplavou a tohle všechno shrnou do nějaký knihy,
by bylo hrozně hezký a doufám, že budu mít to štěstí, že to někdy dotáhnu.